Konec měsíce září je tradičně spojen s vinobraním a platí to od loňského roku i ve Svitavách. Svatováclavský košt, jak se svitavské vinobraní jmenuje, přivedl 22. září do města zástupce 12 vinařství a konal se opět jako top akce měsíce. Co vás přivedlo na slavnosti vína? No, špatný počasí. Jinak byste dělal něco jiného? Ano, byl jsem na autosalonu v Ústí nad Orlicí, v Hilvátech, jako exponát. A pak začalo pršet, tak jedu se svou technikou i sem, multikárou. No. Takže ani nemůžete ochutnat? Ne, nemůžu ochutnat, ale já si to vynahradím jindy. Ve. Já to doženu, nebojte se. Teďka piju italské víno Trenta Tre. Já vím, že nejsem patriot jako správný, měl bych být český červený, ale Trenta Tre, tady od pana Zalivara, je vynikající víno. Chardonnay roka. Dobré? Dobré. Pijete i česká vína? Piju. Nějaké růžové, ale říkám přesně nevím, jak se jmenuje. Sladké nebo? Je to takový sladší, no. Jaké máte radši? No spíš to červený, no. Co vy, ochutnala jste už něco? Já teď jsem se na burča. Chutná? Chutná. Já nemůžu pít víno. Tak co to máte dobrého? Mám tady vědovinu teplou. A máte ji nenačatý? Máme, a jaký chcete, bílý nebo červený? Dvě bílý. Co? Neuburg je sladší. Ano. Tak dva Neuburgy. Já miluji neuburský nebo vlašský Riesling, tak tyhle preferuju. Já mám velice rád rýnský Riesling. V podstatě preferuju hlavně bílý vína, červený pijem málo a především rýnský Riesling. To je klenot, když je dobrý. Mám oblíbený od Rudy, ale ne, že bych vysloveně měla jednu nějakou. Červen, z bílého třeba rolandský šedý mám ráda, jo. Z červeného, já nevím, mám ráda André a podobně. Pijete i česká vína? Samozřejmě. Poslední dobou se opět přikláním k českým vínům. Už jako takový ty bílový vína, ty chilský a jeho americké, jeho africký a americký, kalifornský vína. Víny nejsou špatný, ale na dlouhý pití pro nás, a my pijeme dost, protože nemáme televizi, tak už jsou taky těžší, takže se přikláníme opět k českým vínům, které jsou tak jemný, jak kdy teda, ale většinou jsou dobrý. Usmívají se, budu na Kabelce. Jsem tam dlouho nebyla, já vím jak. Během svatováclavského koštu se na náměstí opět prodávaly také skleničky se znakem města, které se loni vyprodaly do posledního kusu. Kromě různých odrůd vína, i vína svařeného a čerstvého burčáku, bylo pro návštěvníky připraveno několik koncertů. Po krátké době se opět vrátila cymbálová muzika Aleše Smutného, ze Svitav zahráli Los Hongos a role hlavního hudebního hosta se ujal Tomáš Kočko a orchestr. Jesus Christ, smart man.